Hej kámo, to si myslíš o drogách? Drogy jsou špatné. Říkali nám to ve školce. Konkrétně, když jsem se zmiňoval o tom, že mi maminka dávala perník každý den. Asi mě špatně pochopili. Cože? Počkej, takhle jsem to nemyslel. Myslel jsem, co si myslíš o tom, co to s lidma dělá. No, mě to vždycky uspokojilo. Možná i trochu ukojilo. Co? Počkej, tohle už je divný. Radši změníme téma, jo? Hele, čau kluci, prosím vás. No máte... perník? Dej si tohle. Mě to maminka zakázala. Co to jako sakra má být? Cože? Jestli se ti to nelíbí, dej to sem. Kámo, já myslím, jestli náhodou nemáš takový ten bílej prášek. Tady, vem si. Co děláš si ze mě kurva prdel? Jakou u sebe můžeš mít takovouhle sračku? Kámo, děláš si ze mě srandu, kdy to je mučkový cukr. Moučkovej cukr. Proč tohle nosíš s sebou? Co, mám cukr rád? A proč ho máš v sáčku? Toho mám tam vždy v krabici? OK, kluci, máte prosím aspoň trávu. Jasně, vem si, je jí dost pro všechny. Kámo, co je? Když to neřeš, radši mi řekni, proč jsi dal na takovýhle sračky. Stejně jednou umřem, kámo. No, když to bereš takhle. Ne, počkej, kámo, nebyl mě, prosím, nebyl mě, vole, počkej, já ještě nechci umřít, počkej, klid, prosím. Víš vůbec, co s tebou ty drogy dělají? Co, vole? Tak co třeba příznaky? Za prvé halucinace. Ahoj, já jsem doktor a jdu zachránit svět. To určitě. Co jsem Romoha udělal? Jestli je to doktor, tak zase ožije. Doktore. Za druhé, náledovost. Ježiš, promiň, moc se omlouvám. Nechceš kusek čokolády? Chci snad, abych byla tlustá? Co? Ne, tak si neber. A přijdu ti snad, že bych s tím měla stloustnout? Co? Ne, tak si ven. Já ale fakt nechci stloustnout. Ježiš, tak si neber. Když já mám na to chuť. Ježiš, jsi ženská, víš ty, co chceš, když se nechceš jít, tak nechceš, ne, na vás se nezáleží, tak se chcete to... Pomáhám mě, užasku. Já se našel. Pro agresi. A za třetí, můžeš být, jak to říct slušně, lehce dostupný. Tak co, kluci, mám si sundat tu koštěli? Za čtvrté, můžou tě otopit. Už vím, jaký je smysl života. Budeme používat plynky a zapomeneme, co je to toaletní papír. Za páté, můžou ti slušně ovlivnit paměť. Co to je na to? Podepíše si mi prosím, prosím. Jasně. Podepisu se levou nebo pravou rukou. A co je levá ruka? Kdo jsem? Za šesté. Hele, zase dobrý, no koukej, stačí mi to, já ti slibuju, že toho nechám, přestaň s drogama, prosím, už mi jen dej pokoj, dobrý. Co blbnete, kluci? Ježíš, chováte se jako malí. Cože? Co? Co jsi to řekla? Že já nedržím